vědět. Jsem moc rád, že jsi mi ho ukázal. Už vím, odkud to všechno bereš. Strašidla a příšery. Tahle bubu knížka ti popletla šišku povídačkama. Ale to je pravda. Musíš tyhle výmysly číst s rezervou, i když z něčeho by šli udělat super atrakce. Toho bych se nedomák. Můžu si to půjčit? Stát, ne, zlej dostane. Kouzelná knížka. Fakt kouzelná. Stane, vrať mi ji. Dipre, nepotřebuješ tu knížku, nechápeš? Úplně sám si porazil obřího robota a jen vlastní silou. Jsi hrdina, ať máš ten deník nebo ne. Ty brďo, dík Mabel. I tak ho chci zpátky. Určitě ho dostaneš, co by nudnej starý paprika s ten s tou knížkou asi dělal. Malmos! Všech těch let. Konečně jsou všechny. Nalezeno u krystalů. Přechodná místa. Nikomu nevěř. České znění vyrobila DV Agentura v roce 2013.